Patrick Farrell se podíval do zpětného zrcátka a vjel do zatáčky kamionem. Poslední týden strávil za volantem. Jeho zaměstnavatel ho vyslal na dlouhou cestu napříč celou zemí. Patrick už jako dítě snil o tom, že se stane řidičem. I když vyrostl v dětském domově, podařilo se mu dosáhnout svého životního cíle. Miloval zvuk pneumatik na vozovce a příjemný vánek, který mu foukal do tváře z pootevřeného okna. V průběhu let Patrick nestratil elán a stejně jako na začátku obdivoval romantiku silnic. Do Vánoc zbývalo jen 5 dní. Patrick měl skvělou náladu a těšil se na svátky. Ale také proto, že se uvidí se svou přítelkyní Darcy. Chodili spolu už 2 roky. Patrick chtěl svou milovanou potěšit a taky koupil hodně drahý dárek. Utratil za něj polovinu svého platu. Teď si to Darcy určitě rozmyslí a konečně přijme mou nabídku ke sňatku, říkal si v duchu a občas pohlédl na sametovou krabičku s prstýnkem a s drobným smaragdem. Už několik hodin nezastavil, spěchal zpátky do rodného města. Nechtěl ztrácet ani chvíli a zastávky na odpočívadle by ho jen zdržovaly. Patrick věděl, že jeho přítelkyně nejspíš vaří chutnou večeři a tak se těšil na návrat z dlouhé cesty. Konečně se na obzoru objevila světla nočního Chicaga. Adventní metropole zářila výzdobou a neonovými nápisy. Turisté tuto výzdobu milovali, ale místní obyvatelé se také kochali pohledem na krásné sváteční město. Zaparkoval kamion a spěchal domů. Když zahnul do ulice, kterou důvěrně znal, všiml si něčeho zvláštního. V oknech navzdory denní době bylo zhasnuto. Ani jediné světlo. Kde je Darcy v tuhle noční hodinu? Pomyslel si Patrick, když otevřel dveře. Uvnitř nikdo nebyl. Žádná večeře, žádná slavnostní atmosféra. A co bylo nejhorší, na stole našel Patrick vzkaz. Hned poznal písmo Darcy. Přítelkyně psala, že už takhle dál nemůže a odchází za jiným mužem, který ji opravdu miluje a váží si jí. Darcy také uvedla, že se rozhodla už dávno a jen čekala na vhodnou chvíli, aby to mohla říct. Patrick zažil šok. Nehybně stál a svíral v ruce krabičku s prstenem pro svoji milovanou ženu. Teď už ho nepotřeboval. No to jsou teda svátky. Není co dodat, pronesl Patrick se smutným povzdechem a sedl si do křesla. Pro nešťastného a unaveného řidiče po dlouhé cestě najednou ztratil život smysl. Patrick už nechtěl slyšet o dovolené a o všem, co s ní souviselo. Tu noc zůstal řidič kamionu dlouho vzhůru. Seděl v kuchyni a do postele ulehl až ráno, když byla lahev whisky prázdná. Patrick si přál jen jedno – utišit nesnesitelnou bolest. Opilý se několikrát pokusil dovolat Darcy, ale pokaždé bylo její číslo vypnuté. Uběhlo několik dnů a mladík propadl ještě větší depresi. Vypil tolik alkoholu, že už jen při pomyšlení na něj se mu dělalo zle. Alkohol jeho duševní trápení jen prohloubil. Nakonec si uvědomil, že pokud takhle bude pokračovat dál, dopadne špatně. Zachrání ho jen jeho oblíbená zábava, která mu dávala jako jediná smysl. Patrick vystřízlivěl, dal se dokupy a hned po svátcích se rozhodl vydat na další dlouhou cestu, kterou před 5 dny odmítl. Nyní se okolnosti změnily a nic už mu nebránilo opustit domov na hodně dlouhou dobu. Patrick v kabině svého kamionu opustil parkoviště a vydal se do skladu se stavebninami, několik kilometrů za městem. Teprve za volantem se řidič konečně cítil jistě a pohodlně. Občas šlápl na plyn, aby zažil ten úžasný pocit zrychlení. Pak zpomaloval a poslouchal skřípění brzdových destiček. Aby se rozptýlil od pochmurných myšlenek, pustil si hudbu hodně na hlas. Vůz se okamžitě naplnil zvuky veselé sváteční písně. I tohle pomohlo. Kvůli spěchu a poněkud nestabilnímu duševnímu stavu si Patrick nevšiml, že nádrž už je téměř prázdná. Neujel ani 3 kilometry, když si všiml, že ukazatel paliva bliká.
Naštěstí silnice znal dobře a věděl, že poblíž je čerpací stanice a stihne tam dojet. Nezmýlil se, zanedlouho uviděl známou budovu. Zastavil u volného čerpadla a vydal se k pokladně, aby zaplatil plnou nádrž nafty. Než však udělal pár kroků, dveře se otevřely a naproti Patrikovi vyběhl zaměstnanec pumpy a z pohledu bylo poznat, že je naprosto vykolejený. Hej chlape, ještě že jsi přijel, honem pojď za mnou, potřebuju tvou pomoc. Mladík zamával na kamionáka a záhy utekl. Patrik se neochotně podíval na zaměstnance benzínky, ale přece jen ho následoval. To, co řidič uviděl uvnitř, ho šokovalo, něco takového nečekal. Blízko pokladny ležela na zemi žena. Oběma rukama držela zakulacené břicho a hlasitě sténala. Patrikovi stačil letmý pohled, aby poznal, že mladá žena je těhotná a rodí. Jak se sem dostala? A proč tu jen tak pobíháš místo, abys zavolal sanitku? Zeptal se kamionák a hlas mu selhával. Vždyť už se mi volal, řekli, ať počkáme, prý jsou na cestě. Ale už je to půl hodiny a pořád nikde nikdo, vysvětlil pumpař podrážděně. A co chceš po mně? Zeptal se Patrik nechápavě. Pumpař zrudl a řekl, víš co? Proč bys nemohl odvést rodičku do porodnice ty, pokud to ještě stihneš? Patrik se na pumpaře pozorně zadíval a nakonec souhlasil. Řidič nákladňáku pomohl sténající ženě do kabiny. V tu chvíli nastávající matka na okamžik otevřela oči. Podívala se na Patrika a pak překvapeně řekla: Kevine, jak jsi mě našel, miláčku? Patrika její slova na chvíli zarazila, ale pak usoudil, že ženě asi není dobře a blouzní. Musí být z té bolesti pomatená a neví, co říká. Já nejsem Kevin. Chudák ženská, pomyslel si Patrik a šlápl na plyn. Zanedlouho se kamion řítil po opuštěné dálnici zpátky do porodnice. Po celou dobu, co žena seděla v autě, se chvílemi probouzela a pak zase upadala do bezvědomí. Patrikovi se ulevilo teprve, když neznámou ženu přenesl na porodní sál. Sestřičky a porodník si ho spletli s manželem mladé rodičky. A nejen to, nastávající maminka Patrikovi nadále říkala Kevine a důrazně ho žádala, aby neodcházel. Opravdu mohla mít tak silné halucinace. To jsem v životě neviděl, pomyslel si Patrik cestou ke svému kamionu. Nečekaný zvrat a dramatické události s rodící ženou Patrika stály spousty energie. Neměl sílu pokračovat a rozhodl se vrátit domů a odložit cestu na zítřek. Ať dělal, co dělal, nemohl se zbavit myšlenek na tu zvláštní ženu. Patrik se dlouho převaloval v posteli a nakonec usnul. Poslední myšlenka před usnutím byla o tom, že musí tu ženu navštívit v porodnici a zjistit, jestli je v pořádku. Patrik sám nevěděl, proč se mu do toho chce. Musel v očích rodičky vidět něco, co ho přimělo cítit lítost a soucit. Když se tedy za oknem objevily první záblesky slunce, Patrik se umyl a vydal do porodnice. Jakmile ho zahledla sestřička, vesele se usmála a už na prahu sdělila muži šťastnou novinu. Gratuluji, narodil se vám chlapeček. Tato zpráva dostala Patrika do rozpaků a zrudl až ke kořínkům vlasů. Pak se vzchopil a požádal sestru, aby ho doprovodila do pokoje rodičky. Včera ho považovala za svého manžela. Jak se později ukázalo, neznámá se jmenovala Nancy Watkinsová a byla stále přesvědčena, že Patrik je její manžel. Když jí však kamionák ukázal své doklady, překvapeně vykřikla a málem omdlela. Pak se napila vody, uklidnila se a začala vyprávět svůj příběh. Řekla, že její manžel se jmenoval Kevin a vypadal jako Patrikovo dvojče. Jen na rozdíl od Patrika nebyl řidičem kamionu, ale úspěšným podnikatelem. Kevin Watkins zahynul před 3 měsíci poté, co se vydal s parťákem na ryby k řece. Mladý podnikatel vypadl z lodi, strhl prout a okamžitě odnesl. Aspoň tak to vyprávěl jeho obchodní partner Bill Anderson. A trval na tom, že se to tak stalo a ne jinak. Policie neměla důvod pochybovat o jeho upřímnosti, jen Nancy tomu úplně nevěřila. To proto, že Bill byl závistivý muž,
snil o tom, že se jednou stane jediným majitelem firmy, kterou Kevin Watkins vybudoval. Nancy věděla, že manželův společník neinvestoval do podnikání ani halíř a do firmy přišel až ve chvíli, kdy začala prosperovat a měla stabilní zisky. Mladá matka dodala, že po Kevinově smrti převzal byl jeho firmu a veškerý majetek. Taky po mně vyjel. Nezbylo mi nic, než utéct z domova. Proto jsem skončila na benzinové pumpě. Promiň, ty jsi Kevinovi tak podobný, že jsem si myslela, že je naživu, řekla Nancy roztřeseným hlasem. Dobře, dokud jsi v nemocnici, ty i dítě jste v bezpečí. Já se mezi tím pokusím zjistit, odkud se vzalo to dvojče, o kterém nic nevím. Odpověděl Patrick rozhodně. Když opouštěl nemocnici, věděl, kam má jít. Patrick vyrůstal v sirotčinci, takže právě tam se vydal hledat odpověď na své otázky. Ředitel sirotčince samozřejmě nejdřív dělal, že o ničem neví a pořád dokola tvrdil, že o chlapci, který je Patrickovým dvojčetem, slyší poprvé. Nakonec ale neunesl vyčítavý pohled bývalého svěřence. Henry Moore promluvil. Odpusť mi to, Patriku. Měl jsem ti to říct dávno. Jde o to, že Kevin byl ve dvou letech adoptován. A udělali to na černo, takže nezůstal žádný záznam. Vím, že jsem vás neměl rozdělovat, ale adoptivní rodiče toho chlapce byli tak přesvědčiví. Přiznal ředitel a stále váhal, jestli má mluvit dál. Zřejmě chtěl úplatek. Teď už bylo Patrickovi všechno jasné. Ukázalo se, že řidič kamionu měl celou tu dobu sourozence. O jehož existenci nevěděl. Patrika hodně mrzelo, že ho nikdy neměl možnost poznat a už se to nezmění. Tato zpráva mladíka natolik ohromila, že si ani neuvědomil, jak se dostal do kanceláře svého zesnulého bratra. Když však Bill Anderson spatřil ve dveřích své kanceláře návštěvníka, který vypadal jako jeho bývalý společník, zbledl hrůzou a propadl panice. Ne, to není možné, to nemůže být pravda. Sám jsem tě strčil do vody. Viděl jsem, jak ses utopil. Začal křičet Bill a zakryl si rukama obličej. Bylo zřejmé, že Bill Anderson propadl hysterii. Uklidnil ho až příjezd policie. Když prohlaný podnikatel spatřil muže, kterého považoval za mrtvého, sám se bezděčně přiznal k vraždě. Nyní Billovi za spáchání trestného činu hrozí doživotí. Na dlouhá léta bude v izolaci od společnosti. Patrickovi se z takového množství událostí a nových poznatků točila hlava. Přesto nezapomněl, že by se po bratrově smrti měl postarat o pozůstalou rodinu. Když Nancy propustili z nemocnice, vzal si ji Patrick i s novorozencem k sobě domů. Ještě předtím se však zastavil v domě svého zesnulého bratra a vyzvedl nějaké věci. Byly mezi nimi i Kevinovy fotografie. V životě Patrika se teď rozsvítila jiskra naděje, o kterou ho připravila zrada přítelkyně. A Nancy byla šťastná, že žije pod jednou střechou s mužem, který vypadá a chová se jako její zesnulý manžel. Asi rok po seznámení se Nancy a Patrick vzali. Sotva je někdo za toto rozhodnutí odsoudí. Pokud v srdci žije láska, člověk by se měl o ní podělit a věnovat tomu, kdo ji opravdu potřebuje a dokáže ocenit.